Dobrý den, regionální televize TVS pro vás připravila další magazín z Hodonína. Dlouhé roky trvalo, než policie dostala za mříže muže z Hodonínska, který vyráběl drogy ve velkém. Ukrýval se tak dobře, že policisté neměli ani jeho fotku. Hodonínským a uherskohradišťským policistům uvízl v síti kapitální úlovek. Za mříže se dostal 43-letý výrobce pervitinu, kterého roky marně pronásledovali. Vařil obrovské množství drog. Muž svoji trestnou činnost velmi konspiroval, prováděl trestnou činnost utajně, tudíž dokladace jeho trestné činnosti byla velmi náročná pro celé oba dva toxitýmy a proto byla i tak zdlouhavá. Výrobce byl policií známý i předtím, na počátku 90. let byl i ve vězení. Zapletený byl později do několika kauz, ale nepodařilo se ho obvinit. Pak zmizel, ale policisté věděli, že zůstal v tuzemsku. Neznali ale jeho současnou podobu. Ani jeho díleři netušili, kde vlastně bydlí. Toxitýmy z Uherského Hradiště i Hodonína po něm šli dlouho. Oba dva týmy, které na tom spolupracovali, tak o tom, že by mohl páchat takovouto trestnou činnost, tak máme v podvědomí asi po dobu 8 let. Zatržení proběhlo v polovině měsíce září. V průběhu trestního řízení bylo sděleno obvinění jak tomuto hlavnímu pachateli, tak dvěma distributorům plus osobě, která umožnila výrobu. Muž obrovské množství drog distribuoval nejen v okolí Hodonína a Uherského Hradiště, ale také na Kroměřížsku a Zlínsku. Při domovní prohlídce našli policisté 110 gramů velmi kvalitního pervitinu a 60 tisíc korun v hotovosti. Základnu měl výrobce ve sklepě jedné firmy na Kroměřížsku. Laboratoř mu tam pomohl zřídit syn majitele firmy. Technika, která tam byla pachatelem nainstalována, byla velmi profesionální. Důvodem tak dlouhého a úspěšného skrývání bylo extrémně konspirativní chování pachatele. Často se stěhoval a vždy bydlel za hradbou promyšleného elektronického zabezpečení. Při jakémkoliv podezření dočasně přesunoval i laboratoř. Používal k pohybu cizí auta a drogu vařil vždy jen jednou měsíčně. Potřebné léky nakupoval v Polsku. Paradoxem je, že se postupně chystal na návrat do běžného života. Umožnila mu to poslední amnestie. Po ní si začal vyřizovat dávno propadlé doklady a policisté díky tomu získali jeho aktuální fotografii. Zatímco protagonista předchozí reportáže zdraví své i druhých ničil, hlavní postavy té následující mají přesně opačný úkol. Poslední dny byly pro hemodializační středisko v Hodonínské nemocnici slavností. Po dlouhých letech se stěhovalo do nových a moderních prostor. Pro pacienty znamená velkou změnu, především v komfortu. Jsou to nové prostory, krásné prostory, mnohem důstojnější, než byly v dosavadní době. I o dvě lůžka budeme mít větší kapacitu, než jsme měli na dosavadním středisku. A hlavně je to komfort pro pacienty, to je to nejdůležitější. Celková investice byla 15,5 milionu korun s tím, že nemocnice se podílela ještě novou úpravnou vody. Já jsem rád, že tady je nové moderní pracoviště hemodialýzy, protože jako bývalý ředitel jsem cítil tu potřebu přestěhovat do nových prostor, které odpovídají moderní medicíně. Jak zaznělo při slavnostním otevření, hemodialýze už doslova cinkal umíráček. Hrozilo její uzavření. Sídlila v provizorních prostorách u hlavního vchodu 25 let, přestože původně tam měla zůstat o 15 let méně. V pořadníku urgentnosti se stále nemohla dostat na první místo. Pomohla tomu až havárie kanalizace. Obrovský únik vody, právě z té prasklé kanalizace a nateklo nám pod tu budovu dialýzy, takže 1/3 té budovy byla vlastně podmáčená a trnuli jsme, jestli vydrží nebo nevydrží, takže to už prostě byla havarijní situace a už se všechno muselo řešit. V moderních prostorách se můžou pacienti těšit především na to, že 4 hodiny strávené při proceduře pro ně budou příjemnější. Čeká je větší pohodlí a to platí i pro čekárnu. Všechno si mohli hosté slavnostního aktu přestřižení pásky prohlédnout. Chybělo jenom to nejpodstatnější – přístroje. Teď tady hlavně chybí ty dializační monitory, které prostě nemůžeme přestěhovat, protože slouží pacientům ještě v těch starých prostorách. Trvalo to ale jenom několik dnů a přestěhovali se monitory a s nimi i pacienti, kteří tam docházejí na životně důležité procedury. Nově zrekonstruovaný kulturní dům v Hodoníně hostil velké kulturní setkání určené seniorům. Přijít mohli ti v Hodoníně organizovaní i ti neorganizovaní.
Uplynulý týden patřil na mnoha místech těm nejstarším obyvatelům. I v Hodoníně se konalo v období oslav Dne seniorů mnoho akcí. Šlo o přednášky, společné cvičení, ale hlavní akcí bylo středeční kulturní odpoledne. Na jeho organizaci se podílelo několik seniorských organizací a také radnice. Většina seniorských organizací jako Svaz zdravotně postižených, ale ve značném množství případů jsou členové třeba těch zdravotně postižených zároveň členy našeho Svazu důchodců České republiky. Je to pro ně především možnost společenská, setkávají se nejenom mezi sebou v jednotlivých klubech nebo zástupci některých jiných zařízení nebo neziskových organizací, ale vlastně se mohou potkat mezi sebou. V programu vystoupili jednak pozvaní hosté, ale také samotní zástupci nejstarší generace obyvatel Hodonína. Nutno podotknout, že do publika přišli jak důchodci organizovaní, tak i neorganizovaní. Akce byla otevřená bez rozdílu. Svaz pořádá spoustu zájezdů, výjíždí za kulturou, ale také za plaváním nebo relaxací do termálních koupelí. Brzy je čeká také sportovní klání. Budeme dělat dva turnaje v Kuželkách, jeden turnaj o družstva a jeden turnaj jednotlivců. Jedná se o ruské kuželky, takže se nemusí bát, že by se u toho nadřeli, to je ta koule na štranku. V kostele svatého Vavřince v Hodoníně se představí při varhaním koncertu Richard Stehlík. Pro posluchače si připravil pestrou nabídku více než 10 skladeb. Slavnostní vyhlášení výsledků literární, výtvarné a fotografické soutěže je na programu Městské knihovny v pátek 9. října večer. Jde o projekt Babička v mém životě. Večer bude současně vernisáží a také autorským čtením soutěžních prací. Ano, týden knihoven je v plném proudu, takže si také nezapomeňte něco hezkého přečíst. Hezký den a na viděnou.